Aktuality.sk Bylové televize dnes přiblíží program vysílání na kanále KTK v období vánočních svátků a na přelomu roku. Vylosujeme výherce soutěže o 4 kavkazské jedle a vyhlásíme novou soutěž o 3 kapry. Nejprve připomínám, že máte již jen několik dní k využití nabídek v rámci slevové akce Podzim v KTK. Akce končí 14. prosince. A nyní k programu. Poslední kopřivnický magazín odvysíláme od 14. do 21. prosince a od pátku 21. prosince od 16 hodin zařadíme do vysílání první díl nového dokumentu Miroslava Hofmana, nazvaný Kopřivnice očima Ivana Polívky. Nové DVD, které Radnice vydá počátkem příštího roku, bude obsahovat 6 dílů přibližujících historii částí Kopřivnice především prostřednictvím fotografií a také díky archivním filmům a videím. Na našem programu divákům nabídneme 2 díly, ten první o centru města a závodním hotelu a od pátku 28. prosince zařadíme do vysílání druhý díl o centru Kopřivnice, starý a nový kopec a žralok. Pátek 4. ledna 2019 pak můžete zavzpomínat na dobu před 15 lety. V rámci našich archivních výběrů uzavřeme rok 2003 celoročním přehledem. A následující pátek 11. ledna to bude prostor pro připomenutí nejdůležitějších událostí roku 2018. Od 18. ledna se vracíme do starých kolejí a opět se můžete těšit na aktuální přehled událostí v kopřivnickém magazínu. A nyní přejdeme k losování. Kabelová televize a společnost Radhoš Trans nabízí do soutěže 4 jedle kavkazské. A ty můžete získat, pokud jste správně odpověděli na soutěžní otázku a budete mít nyní štěstí při losování. Ptali jsme se na jméno finského botanika, který je uznáván jako objevitel zmíněného stromu. A bylo to zase Alexander Nordman. A nyní můžeme tedy vylosovat 4 výherce. Tak prvním je Jaroslav Janošec. Dalším majitelem stromku se stává Helena Eliášová. Kavkazskou jedli doma nazdobí i Vendula Vítková. A vánoční strom si domů odnese také tak, poslední lístek Vladimír Machu. Takže výhercům gratulujeme a stromky budou připraveny k převzetí v sídle KTK na ulici Záhomení 1152. Výherce budeme kontaktovat a další informace případně získáte na telefonu 595 179 140 nebo na e-mailu studio@ktk.cz. A pokračujeme další soutěží. Ve většině českých domácností nesmí na štědrovečerním stole chybět kapří řízek a bramborový salát. Před Vánoci najdete ve městě spoustu kádí, kde si ryby můžete koupit. Ale my tu pro vás máme 3 poukázky do prodeje ryb v Sedlnicích. Chov ryb v Sedlnicích vznikl jako rodinná farma na základě spolupráce Výzkumného ústavu rybářského a Vysoké školy rybářství a hydrobiologie byl vybudován rybník Pavlík. Snahou bylo vytvořit biotop v prostředí chráněné krajinné oblasti Sedlnické Sněžinky při dodržování ekologických zásad. Zabývají se chovem jak ryb konzumních, tak okrasných i teplomilných. Vyvrcholením celoroční práce je tradiční prodej vánočních kaprů. A dnešní otázka zní, kdy byla firma Chov ryb Sedlnice založena. Za A v roce 2000, za B v roce 2003 nebo za C v roce 2008. Odpovědi posílejte ve tvaru vaše jméno, mezera a odpověď jako SMS na telefonní číslo 774 599 474 nebo prostřednictvím formuláře na www.ktkstudio.cz/soutěž. Uzávěrka je ve středu 12. prosince v 10 hodin a poukázky budou převzetí v televizním studiu na ulici Záhumení 1152. Výherce budeme kontaktovat.